Čárinko, moje, buď sama sebou, nenech se vlákat do pasti. Ty dobře víš, že se musíš zbavit hada, kterýho si ostatní přejou nevědomky na prsou. Nikdo jde, ale... On už jede! To je tak skvělé zboží, že nebudete vědět, co dřív. Aha! Takže půjdeme na to? A jdem. Tak to byl orgazmus po 14 dnech. Příroda na farmě je sice drsná, ale v něčem připomíná rajskou zahradu. Plazí se po ní nebezpečný had a dokonce se objeví i žena v rouše Evině. Mezi Janou a Míšou. Dopadlo to, jak to dopadlo, vypadla Jana. Vyšla jako, že moje taktika zbavit se pro mě nejsilnější soupeřky. Je mi líto, že jsem tím ublížila Šárce, která to hodně špatně nese. Ale ona pochopí, že tohle je prostě jenom hra. No jinak dneska spím naposledy ve farmářský stodole, takže bohu dík, bohužel. Těším se, až se vrátím do ložnice a nebudu tak mimo, jenže to soukromí tam a teplá postel se prostě nedá se s ničím jiným srovnávat tady. Dneska snad první večer nebo první noc, co mi nebyla zima. No, nalifej, volinka, uděláváme. A porovnáváš to s tím včerejškem? Co? Porovnáváš to s tím včerejškem? Ne, mám kožíšek, já mám jak vyně a košíšek. Jsem zvědavá, kdo bude příští farmář týdne a mám takový dva směry typu. A to, že to buď bude Šárka, když bude chtít ochránit Šárku na tenhle ten týden. A pokud bude chtít ochránit holky, tak celkově do budoucnosti, tak dá Jirku nebo Míru. Sama jsem zvědavá a hrozně se bojím, že úterý ze mě někdo udělá sluhu. No. Novej farmář. Myslím si, že Jana byla člověk, který se kamarádil se všema. Dejví samozřejmě se Šárkou, ale myslím si, že nikomu tady nějak extra nepřekážela, byť byla teda zvolená do duelu. Takže ta volba může padnout v podstatě na kohokoliv z nás. A já bych to tipnul tak buď na Míru, anebo na Jirku. Protože zase intriky. Plánuje se mužský duel. Novým farmářem týdne zase to mám 50 na 50. Buď to bude Jirka, nebo to bude Šárka. Už zase se spekulují, kdo bude farmářem, koho Jana určí, jestli to bude kluk, jestli to bude holka, jestli příští duel bude pánský nebo dámský. Samozřejmě kluci se brání, chtějí dámský duel, ale zase jsou to jenom spekulace, uvidíme, jak to bude dál. Je to zvláštní okamžik, kdy farma nemá ani vedení, ani sluhy. Všichni jsou si rovni, nikdo nikomu nerozkazuje, nikdo nemusí poslouchat. Naštěstí se blíží Tereza, která chaosu na farmě udělá konec. Thank you.
Minulý týden byl na farmě trošku zvláštní. Hospodář nedal farmářům žádný úkoly a ty měli projevit svoji kreativitu. Myslím, že ne úplně dobře to zvládli. Ovšem včera farmu opustila z duelu Jana. A tady máme dopis. Je tam jméno nového farmáře týdne, takže uvidíme, jak se farmě bude pod jeho vedením dařit. Jdeme tam. Oběd, nebo ahoj. Oběd. Ahoj, farmáři. Ahoj. Máte tady ahoj blátivo. Tady si čistíte botičky, abyste si nezašlapali, jo? Tak jo. No pojď, kulíšku. Dneska jak nám ty řady tady řídnou. Tak, milí farmáři, máme po duelu. Nějak řídnou vaše řady. Jaká byla ta nálada po duelu? Vy jste chtěli zpátky Michalu, tu máte zpátky, tak předpokládám, že třeba proběhla nějaká oslava. Michale? Tak oslava proběhla v takové ponuré náladě. Jsme rádi, že máme Mišu, je to pracovitá, milá holka. Ale není nic příjemného vždycky, když nás někdo opustí, že jo? Takže moc nějaké oslavy nebyly, ale akorát Míša si zbaštila jídlo, co měla nachystané. Moc dobré jídlo. A mě by, Míšo, zajímalo, když opravdu ptala jsem se na to Kubího a zajímá mě to i u tebe, když se vrátíš z duelu zpátky na farmu, tak jestli ten pocit je skutečně jako hoden vítěze, jestli najednou máš pocit, že všechno zvládneš líp. Máš chuť. Je to krásný pocit, ale na druhou stránku opravdu mrzí to, že musí jeden z nás odejít. No. Včera odešla Jana. Šárko, protože to byl takový citlivý duel, viď? Mm. A potom, jak jsi to zvládala? Pořád je ti smutno? Tak jako pořád. Já si myslím, ať si každý říká, kdo chce, co chce, tak prostě Jana tady chybí, protože byla takovej... Já nevím, takový taky dá se říct komik, živel, přesně bylo jí všude slyšet, všude byla vidět, takže mně to přijde, že prostě tady prostě chybí, ne? Tak tím jsme se s Janou rozloučili. Tady mám dopis, tam máme jméno novýho farmáře týdne, tak nevím, jestli ho mám přečíst, nebo si ho mám odnést, nebo... No, roztrhuje to. Mám ho roztrhat, Milane? Ne, to byl fór. Roztrhám až výborně, jsem ráda. Tak já ho neroztrhám, ale poprosím tě, abys mi ho jenom rozlepil. Pošlete ho Milanovi. To není zrovna. Ne, on ho fakt roztrhne. A on se bude komplikovaně. Ne, já mu důvěřuju. A teď řekne, nemám nůž na to. Musíš zlomit pečeť. Pojď se mi zlomit. No zase taková pečeť na tom není, aby se to... Aby to nešlo přečíst. Aby to tak, nešlo Milane, pošli mi ho zpátky. Děkuju. Jej, dlouhej. Kdo by tak mohl být tím farmářem týdne, Kubí? Já si myslím, že Jonča tady bude chtít tu dámskou skupinu udržet co nejdýl, takže zvolí někoho z kluku. Zvolí někoho z kluku? Holky to vidějí taky tak, Šárko? No já si myslím, nebo aspoň tak, jak s Jankou jsme komunikovali spolu, vím, že nejen já jsem k ní měla blízko, ale i třeba Jirka, takže myslím si, že to bude Jirka. Tak jo. Tak se usaďte a já čtu. Milí farmáři, ani ve snu by mě nenapadlo, že bych se mohla dostat do této situace. Ale nastala, tak to musím nějak ukončit. Mé selhání v duelu mě mrzí, ale doufám, že jsem alespoň někomu dokázala, že nejsem až taková blondýna, jak se zdá. Holt, není to poprvé, co prvně píši a pak myslím. Stalo se mi to již vícekrát, ale díky dnešní chybě mě to stálo odchod domů. Útěchu nacházím jen v tom, že mě doma čekají ti, co mě mají rádi a nemyslí si o mě, že snad bych na někoho bezdůvodně házela špínu nebo ho nějak urážela. Něco ke každému z vás? Nemám ani co říct. Byli jste pro mě jenom soupeři, jenom spoluhráči. Až na Jirku a Šárku. Vy dva jste ve mně zanechali pocit, že je jedno, jak člověka můžeš dlouho znát a přitom si opravdu padnete do noty. Vás bych chtěla vidět i po skončení soutěže. Šárinko, moje, zlatá,
Drž se zuby nechty, buď silnější než já a buď sama sebou. Nenech se vlákat do pasti. Ty dobře víš, že se musíš zbavit hada, kterýho si ostatní hřejou nevědomky na prsou. Na to, že se v kuchyni nachází had, se všichni tváří velice spokojeně. Ani samotného hada jeho pojmenování nevyvedlo z míry. Tím hadem, co si hřejem na prsou, myslela podle mě Libušku, protože jako kdyby všichni jak kdyby věděli, nebo mysleli si něco svoje o Libušce, ale nikdo to neříkal moc nahlas a tímhle to Janče jak kdyby chtěla dát najevo. Jsme usoudili, že by tím hadem mohl být Michal, protože si myslíme, že jí víceméně jenom využívá, aby tady nebyl sám, aby tady měl ženskou. Had anebo intrikánka, ono to je jedna a to sama osoba. Takže já si myslím, že asi tím myslela Libušku. Já si myslím, že ten had na prsou je asi Libuška. Protože díky Libušce šla do duelu jakože Jana. A jestli mám říct, je to prostě jednoznačně Libuška. Farmářům přijde, že nejvíc podobná hadovi je Libuška. Nepřítel je tedy jasně určen. Ještě je třeba určit velitele, který se postaví do čela v boji proti němu. Asi k vašemu překvapení jsem farmářem týdne. Jsi měl hodně blízko k Janě, viď, Jirko. Čím všem byste se byli blízký? Já si myslím, že to bylo hlavně tím humorem, že jsme se navzájem chápali a tím, že jsme si rozuměli, když jsme si něco říkali, tak jsme věděli, jak jsme to mysleli a asi tím hlavně. Jana tě uznávala, brala tě jako baviče, jako nepostradatelného kluka farmy. Ty ostatní taky, vzájemný respekt tam byl. Já jsem doufal, že farmář týdne nebudu. Fakt jsem si přál, aby mě Jana nezvolila a to z prostého důvodu, protože teďka, kdyby byl náhodou klučitý duel, tak já můžu hlasovat, což je pro mě obrovská výhoda a můžu pak i toho protihráče třeba vyřadit tím, že si vyberu tu disciplínu. Tak by se dalo čekat, že to opravdu budeš ty, jenom tebe a Šárku zmiňuje jako přátelé. Ale nejsi to ty. Bude to překvapko. Nejsi to ty, Jirko. Farmářem týdne jsem zvolila... Ne. Šárku. S pozdravem, Janina. Farmářko. Týdne. Po emocích velkých úkol. Odvaha? Jo, tak nějak se s ním poperem. Obavy? Tak velký obavy, že jo. Vidíme, co nám ten týden přinese. A musíme to všichni zvládnout společně. Jana ti, Šárko, dala to nejcennější. Imunitu, protože jako farmářka týdne máš imunitu. Čeká tě úkol vybírat dva sluhy. Muže, ženu. Zítra z tohoto místa všem ráno oznámíš, jak jsi se rozhodla. Uvažuj tak, že jsou to lidi, kteří jsou v nabídce do duelu. Ta hra přitvrzuje, ubývá vás strašně rychle, byť se to nezdá. U toho stolu je to vidět nejvíc. S někým se o tom prosím tě neraď. Ty máš vlastní hlavu, vlastní představy o tom, co tady chceš dělat. Ten dopis vám tu nechám, buďte pracovitý, trošku zapněte, určitě se to vyplatí, myslete na odměny, na všechno to, co za ten týden můžete nahromadit, aby jsme to pak spolu zhodnotili, aby jsme se cítili dobře. Odvahu tobě velikou, pomožte jí, jo? No, já jsem spíš čekal, že Jana zvolí za farmáře někoho z kluků, ale dost mě to překvapilo, že zvolila Šárku, ač teda byly kamarádky, tak jsem to moc nečekal. Ahoj, hezký týden. Pa, pa. Ahoj. Další blondýnka, farmářko.
ti pomůže. To zvládne. Jako sváře. Jana zvolila Šárku. Jak víte, mají kluci taktiku, holky taktiku. Ona tady přísahala všem, že holky nenechá padnout. A zachovala se tak, jak se zachovala, no, bohužel. No, já vás budu asi trošku prudit. Musíš. Jo? Myslím si, že to byla na jednu stranu i špatná volba od Jany, protože zase jsou znevýhodněný holky o jeden hlas, až se bude hlasovat proti sluhům. Takže, jak Janina napsala, stala jsem se farmářkou tohoto týdne. Takže, milí farmáři a farmářky, takže tento týden tady velím já. Uvidíme, co nám tento týden přinese, už jak co se týče počasí, anebo i hospodáře, který zítra přijede, co nám dá za práci. Nicméně doufám, že to bude fungovat trošku podobně, že si budeme pomáhat navzájem, ale chtěla bych prostě víc tu práci asi rozvrhnout, nebo i co se týče kuchyně, aby prostě každý z nás si prošel kolečkem a všechno prostě věděl pro případ, že prostě někdo odejde. Není to o tom, že si někdo bude něco schovávat sám pro sebe, ale aby všichni opravdu, když tady zůstanou sami, aby se dokázali postarat jak o zvířata, tak prostě o kuchyň. Takže takhle já to budu jíst a prostě budu si na tom trvat a zbytek vám řeknu prostě zítra, až zvolím sluhy, jak to bude dál. No, já si myslím, že Šárka už autoritu má. A hlavně dneska, že jo, kdy se ještě dá třeba že nějak ovlivnit před zítřejší volbou sluhu, tak dneska určitě autoritu bude mít. Jestli od zítřka, to nevím. Jak Šárka nastoupila do té pozice farmářky týdne, tak se mi to líbilo. Začala říkat, co si myslí, svoje názory a myslím, že jí to půjde. Konečně nějaká šikana bude. Konečně se dočkuji. Já to jsi zvyklý. No, utíkej. No, jasně. Já si myslím, že Šárka je ten typ tichá voda břehy mele, takže se toho chopí určitě brutálnějiš než Sára s Milanem. Nová farmářka týdne se zatím jeví jako metr, ale určitě si myslím, že bude hodně slyšet a hodně vidět na to, jak je malá. No, uvidíme, jak bude farma fungovat pod vedením tiché vody, která možná bude mlít břehy. V této funkci Šárka může získat respekt farmářů a Milana možná přijdou narážky na její vzrůst. Já si myslím, že Šárka bude rázná a že jí bude rozdělovat úkoly a všem říkat, co mají dělat. Že nemá zase tak velký respekt, ale že tu jsou lidi, kteří jakoby budou poslouchat Šárku určitě. Sáry, střídání stráží. Fakt? Zlaťáčky. Zlaťáčky s truhlem. Klíček si můžeš dát, kam chceš. Mm-hmm. Já si nechci budovat nějakou autoritu, nechci, aby mě tady poslouchali na povel. Říkám, já to nemám v povaze, vyloženě někomu něco diktovat. A budu se to snažit prostě domluvou a vlastně tady v tomhletom jako asi jim ponechám volnou ruku, takže opravdu ať každý dělá, co chce, ale jenom bych trvala na tom, ať si prostě každý, ať opravdu ví, že skleník je tamhle a tam roste tohleto a tohleto. Já neříkám, že chci být úplně jakoby lepší nebo nejlepší. Já říkám, to, co bych chtěla dělat jinak než oni dva, než předchozí dva farmáři, je v tom, že chci, aby každý, ať už se to týká vaření nebo takového toho základního, co se týče chleba, sýru, a aby všichni prostě věděli, jak se to dělá. Šárka má jasný program svého vládnutí. Bude se snažit z každého vychovat všestranně vzdělaného farmáře. S tímto argumentem vyrukuje i do boje proti nebezpečnému hadovi. Po obědě se strhla taková hádka, kdy vlastně Šárka se obulá do toho farmaření.
a vyčetla Libušce něco, že si schová pro, že si schovává pro sebe. Já prostě chci, aby všichni tady všechno uměli a ne, že si budeš něco nechávat pro sebe. Jako řekneš, čočku jsem nenamáčela, protože mám na to svůj tajný recept. Tak, a hned jsem mu řekla sáře. Ale jenom sáře, nikomu jinému. Že tam nedám sůl. Ale to víš, začalo to tím hadem, co si hřejem na prsou, to už Libuška tak trošku podle mě vytušila. Takže teď je strašně důležitý vyštvat mě, jenom protože jsi vám neřekla, že se do čočky nedala. To nebylo to, ty jsi neřekla, co bylo v tom kočičáku. Neřekla jsi mi, jak jsi dělala. Kočičáku, to jsme tady rozebírali milionkrát. Neřekla jsi mi, jak jsi dělala polívku hrstkovou, tady je milion věcí, co jsi neřekla. Když jsem se ptala, jak se dělá buchták, druhý nebo třetí den. Dobře si to pamatovala, to jsi zajížděli, že jsi řekla. To je moje tajemství a neodpověděla jsem na to. Libuška se hodněkrát nechala slyšet, že je to její tajemství, že prostě to říkat nebude a nepřiznala to, tak prostě u mě to není férová ženská. Jirko, holky to vidí, z čeho se dělá. Já to nevím. Mně to je jedno, že to byly holky. Já jsem u toho nebyla. Ale mě jsou holky nebyla ukradený. Já jsem u toho byla, ale nepamatuju si to. A vidíš, a mě je jedno, jestli jsou ví holky. Já nechci, aby to viděli holky. Já chci, aby to viděli já, co zde u třeba být. Aby pak, až tady budu sám, až tady budeme ve třech a holky tady třeba nebudou, abych věděl, jak to mám udělat. Ale stačilo říct Líbo, pojď mi ukázat, tak se děláte buchta. Já jsem tak se ptal na postup, já jsem se ptal, co tam má být za suroviny. No, když to je moje tajemství. Ne, mouka, voda, tam nic jiného není. Až se mě zeptá někdo, jak jsem dělal podlahu, tak já mu také řeknu, to je moje tajemství. Na nás jede přes jídlo od začátku. Je to daný, nechává si takový to svoje know-how sama pro sebe. A tak to prostě je. Já to nemůžu opakovat, 1, 2, 3, 4, 5. Ale mě zajímalo, jestli jsme tady. Sára tam měla zájem a vždycky do té kuchyně přišla. Ale já nechci tak to dělat. Já nechci tak to dělat. Mě zajímá, co v tom je za ty suroviny. Já už to pak smíchám, to mě je jedno. Já potřebuji jenom, co v tom je za ty suroviny. No. Proto se ptám u jídla, když to jím, říkám, je to dobrý, a to mě chutná. Kočičák, tak v tom byla jenom přidaná mouka. No to vidíš. Ale to jsi mi neřekla, ty jsi tady mlčela třikrát. Ale ty si musíš logicky odvodit, já jsem taky doma nikdy nevařila. Dobrý, nebudu se bavit s tebou už o to. Jirka, ti to řeknu asi takhle. Polovinu těchto receptů vznikly při vaření. Nechci to řešit, musím vymyslet. Já ti rozumím, ale já nechci, aby se tady hádali nebo proti sobě. Myslím si, že došlo i na moje slova, jak jsem říkal, že Libuška tím, jak bude v kuchyni, takže se tam zabije a že se tam odřízne a tím, jak bude se dělat, že má nějaké svoje recepty a tajnosti, jak se to lidem tady nebude líbit. Ukázalo se to. Prostě když mě ten člověk lže do očí a já to vím, že ten člověk lže, vím, že mi to na to třikrát neodpověděla, tak já bych musel být na ní zlej, takže jsem šel radši sekat dřív a udělal jsem něco dobrýho. Já když jdu za Milanem a něco se ho zeptám, čemu nerozumím, tak on polopaticky se mi to snaží vysvětlit. A prostě vysvětluje mi to tak, abych já to pochopila. Ale u tebe to tak není, Libuška. Neříkám, ona může Libuška ve skutečnosti a v reálném životě být jako fajn ženská, určitě je, ale tady její chování prostě já neschvaluju. Mně se to prostě nelíbí. Ta diskuze začala tvojí otázkou, co myslela Šárka tím, že si schováváš nějaký tajemství o jídle, že jo? Tak se zeptala jsi. Ale ne, stála tady, byla tam Janča a ona hloupala brambory a ty zvařila. A ona byla naštvaná, že jsi neřekla, jak kdyby co děláš, víš co. Jako kdyby jsi řekla, já jsem to viděl kolikrát, že byl jsem u toho, že jsi řekla, že to je tajemství. Máš radost, ty mě nemusíš vědět. Ne, nemám tajemství, ale já se s vás snažím rozseknout. Teďka se budeme bavit, že tady byl kočičák, ale to není o kočičáku, to není o zbytkách, to je o tom, že jsi řekla, že to je tajemství. A tím to haslo. Ty reagovala jsi na Šárku, ptala se si, proč? Proč jsem to řekla? To řekla a odpověď je taková, že prostě řekla. Dobře, tak ale rozvádíte to tady s kočičákem, a s kočičákem to nemělo. Já ti jenom říkám, že to nejsou žádný specifický recepty, že kdybys tam byl 14 dní, tak ze všeho, tak ti musí tě chuťově dohromady to musí pasovat, nedáš marmeládu třeba tady s tím, tak ti napadne, tak z toho třeba uděláš placičky. Rozumíš? No, ale o tom se nebavíme, o placičkách. Bavíme se o tom, že jsi říkala, že já jsou to. Já ti vysvětluji, že žádný recepty neexistují. Tak nejsou žádný tajemství, jo? Improvizace. Tak, ale bavíme se o tom, že jsi znechávala svoje tajemství. Ale žádný tajemství neexistuje. Dobrý, tak zlhala, v pohodě. Přátelé, jsem uražen. A odcházím se kapřou. To, co se dneska událo v kuchyni, tak to je tím, že všichni kompletně mají strach, aby nebyli za sluhu a nešli do duelu. Nikdo to nepřizná, radši si našli oběť, abych jim tam dělala služku a ještě na mě začali řvát. To si jako podělali, ať si vaří sami. Mistryně improvizace ve vaření stojí sama proti autorům konspirační teorie o jejich promyšlených a utajovaných receptech. Kde je pravda, to těžko říct. Asi v hrncích, do kterých nikdo nevidí. Hej, už jede! Kdo? Že mi všichni nadáváte. Hospodář.
Pojďte vy sem, ne? Tady to nelíp vidět, ne? Tam to neuvidíš. Pojď sem. Nejde ní trakt, není tam nic. Ne, ne. Nikdo jde, ale. Ne, to jsou, to je ten. Je Milan počuranej a tam to nemusí hospodář. Milane! Hezky. Jde po louce. On už jede. Milane! Hezky. Pojď. A jaký tam je ten kouř, ne? Ještě. Pojď se zaněj, počurat. Konám, to jsem ti čerti vezl. Kůže vykupujeme. Rávlíky, chleba, koláč. Maso. Maso. Přijelo takový nějaký vozítko, co jsem v životě neviděl. Nablejskaný, smradlavý, hezký. A z toho vylez takovej děda. Úplně milý překvapení. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Vás taky. Dobrý den. Dobrý den. Vás tady je? Jste tady všichni? Ještě tam hodně. Milane, pojď. Pojď. Pojď se počůrat. Těšíte se? Jo. Moc? Nějaký práci? Aha. Já jsem obchodník, široko daleko jedinej, který jsem dojel a který se sem vůbec vyškrábe, ale taky mám to nejlepší zboží tady. To bylo jako perfektní, on byl milej. Bylo to takový krásný zpestření, že přijel někdo z civilizace s něčím, co jsme dlouho neviděli. Máte nějakého šéfa? No, tady. Teď jsem já tady. A vás zdravím. Taky vás zdravím. Obchodovat s krásnou ženskou, to bude radost. To bude. Takže napřed si řekneme, jak budeme obchodovat. Mm-hmm. Vás je 9. Každý můžete utratit 1 minci. To znamená, že dohromady 9 mincí. Mm-hmm. Obchodovat budu s vámi. Radit se mezi sebou můžete, protože to vám zamotá hlavu. To je tak skvělé zboží, že nebudete vědět, co dřív. Takže půjdeme na to? Jdeme na to. No, já jsem byl šťastný. Já jsem byl jak dítě u vánočního stromečku, protože se kroutily ruce za zádama, jak jsem měl radost. A ještě teď, když na to vzpomenu, tak super, fakt dobrý. Tak. Máme na to nejkraličí košky. Pan chce jenom mince. Já jenom mince, protože všechno ostatní já si seženu jinde. Tak a co byste nejradši? Co vám nejvíc chybí? Na co máte nejvíc chuť? Maso. Kluci určitě potřebují. Ovoce ne? Brambory. No tak maso, tak no, zkusme to tady. Podívejte se, to jsou 2 slepky. A ty 2 slepky snášejí vajíčka. A samozřejmě, že mají i maso, v nejhorším případě na sobě. Jsou to slepky velmi vzácné. No, bo právě oškubané. A řekněte proč? Protože lidi se o ně tak prali, já jsem je vyrval z posledních sil, abych vůbec vám je mohl dovést, protože to není jenom tak. A tyhle slípky, ty já vám dám za 4 mince. Za 4 mince, ať tratím. Máte dál napřed. Napřed, co máme dál? Já bych smlouvala. Tak hele, tak... Ne, smlouvat nebudeme. Cena je daná. Takže já vám ukážu, co mám dál. No, co se týče jídla, tak prostě nemám chuť jako na maso, nebo nějak to mi nějak vyloženě nechybí. Říkám, teď mi chybí kafe teda, protože kafe tady prostě není, to došlo a nikde nic. Jako to... Tady pojich měl. Ty vole, super. Jste zvědaví, koukejte. No? Tady bych měl něco za 3 mince. A víte, co to je? To je kafe. Pojď dál od kafe. Jo, to je kafe. Ne, ty běž dál. A koukejte. Za jednu minci. A to je překvapení, co? Pšenice. No. Brambory. Normálně to dávají dětem na Mikuláše. To jsou brambory. To je drahý takový pytlík. Mám plný zubů. Za 1. Tak. Vám to přijde drahý? Tak. Tak já vám nabídnu něco jiného. Podívejte se, tady vzadu.
Mám krásné kloboučky. No. Ještě lepší kloboučky. Koukejte. Ty jo, to nebylo tebe, Libuško. Tamhle je pěkné lehátko. To potom, když vysvětne sluníčko, tak si tady budete moc pěkně natáno odpočívat. Bude vás to... To je ne? Obchodník. Ale k tomu u všech... A je to, pozor, je to jenom za 4 mince. A k tomu překvapení... Pozor, dívejte se teď! No tak to si dělá srandu ze mě. Nakoukli jste, odstupili jste. Tak. A to je za 4, jo? To je za pouhé 4 mince. Všechno dohromady, klobouky a zákusky. Klobouky, lehátko a zákusky. Za čtyři. A dál? Dál, ještě chcete dál? Tady máte speciální pastičky. Kolem toho myš jenom proběhne a už jí mají. A k tomu jsou speciální síry. Ty vod, do těch pastiček, aby se to pěkně... Ty síry testovaný, to je za 3. Ty pastičky jsou dobrý. A věřte tomu, tohle funguje naprosto. Jo, to položíte, ráno zjistíte, že si budete moc ušít myší kožíšek pro princeznu ze Zlatou vizlou na čem. Tolik budete mít. Myš. Tak, jo? Takže přemýšlíte? Už víte? No, tam máte nějaký tajemství. A co takhle, tadyhle mám takový, pánové? Soudek piva. 3. Za 3? Pěkný, no. Ale... Ještě? Toho se ani nenapijem. Dost, no. Toho se ani nenapijete? No tak podívejte se. Tak když se nenapijete, tak co takhle koláčky, preclíčky, koblíšky, rohlíčky, všechno pečeno. V domácí pekárně dole ve vesnici. To pekla moje babička. To je perfektní. Za 5. Ale tuto, plus sladký věc. Ne, potřebujeme slepice. To je tak. A ty dorty, ty máme notovatné a pak nebude co jíst. No dobrý, co máme dál? A co máte dál? No, já nevím, jestli tohle vám cenu vám ukazovat, protože to nebudete... To budete, ne, to nebudete potřebovat, to je takový... To je, koukejte se. Jo. No a... To je, ale... Obchodník se zakousl do té klobásy, tak jsem mu ji chtěl vytrhnout v podstatě. Jo, určitě bych si dal taky klobásku. Já, no, to je, ale... Zase dívej, důležitka už. Teď už to musíte dát ze slevou. To já to musím okoštovat, jestli vám neprodávám něco jedovatýho. To je za 8 toto. Celý tenhle košiček. Já miluju maso a určitě bych si dal nějakou pořádnou flákotu masa, abych to měl mezi zubama úplně všude a pořádně se přejedl. Nešlo by slevit nějak to maso? Ne, nic nejde slevovat. Víte, co mě to stojí, že se vyšplhat? Je pak. No, já bych si dal všechno prostě v tu chvíli. Ale když se otevřely ty zákusky, tak na to jsem dostal okamžitě chuť. Když jsem sněd zákusky, tak bych si dal samozřejmě to maso a zapil to pivem, takže... Nepotřebujeme slepice, každopádně. Ale je to obnovitelný zdroj snáší. Snáší? No to určitě, to říkne každý obchodník, jo. 4 za den. Snáší. No někdy 5. Ty jsou prostě úplně skvělý. Říkám, slepice teď nedostatek, vajíček. Když nebudou snášet, tak je zabije. Vajíček taky. Hey, když budeme přemýšlet o jídle, tak slepice, brambory, to je 5, že jo, dohromady. A 4 stojou zákusky. Brambory nejsou zbytečné. Brambory stojí jednu minci. No a ta furt je to jídlo, že jo? Jsou 2 jídla. Slepice, brambory a zákusky. To bude nejméně snášet, tam by se kuchla. No, tak když třeba. Jdeme slepice, brambory a zákusky, no. Tak máme za 9. Vlastně jsem nechtěla mluvit jakoby za všechny, ale tak nějak jsem chtěla, aby jsme se tak nějak všichni, nebo většina, aspoň na tom dohodli. ale já bych to potapický bavení. Ale počkej, teďka vážně. Slepice, brambory, zákusky. Nebudou nést. Nechcete teda kluci do masa? Ne, to je maso ne. Zkazí. Protože tam můžeme potom třeba za 10 dní kuchnout, když nebude, která bude nejmín snášet. Já jim maso. Ale nechce to zabíjet, nechce zabíjet, něco na mě kouká. Tam nic není, no. Hlavně máma i já myslím, rozvažte to. Já nikam nespěchám, rozvažte. A oni nenosí, tady ty nenosí vajíčka, to jsou ty broilerový, ne? Ty bílý. Vy nám zase lžete, že jo? Já vám nelžu. Co pak bych si to mohl dovolit? Aha.
Já už vidím to maso, taky chodící maso po dvou nohách, určitě. No. Slepice. Potřebujeme na novou minci, ne? Potřebujeme na novou minci, který je tam asi. Milane, dáš na minci? Samozřejmě. Děkujeme ti. Takže co tady? A není to tak, jak ty zákusky zbíjíš? Jakože bychom vzali jenom slepice a brambory. A co k tomu ještě můžeme vzít? Ale to je takový blbý, že to máme ty... Jako zbytečně kupuju zase. Já nemám rád, když mám něco takhle v akci a pak to musím koupit celý. To je taky... No, ne, ne. Nejde to odečít si klobouky a tohle lehá. Ne, nejde, nejde. První, co bych udělala, být farmářkou, tak bych nakoupila maso a pytel brambor. Tady by bylo na celý týden zajištěna hutná, dobrá strava, z který by se najedli, měli by sílu, ale byly dorty, já do toho mluvit nemůžu a tak nakoupili, co nakoupili, no. Může to nesníte. No, ale tak musíme. Do prdele, to jste že dneska. Tak, celý svět. Co? Tak asi rozhodnu to. Takže tohle ne? Tohle ne. Vážně ne? Já nevím, jak to chutná, Já vám řeknu, že tohle je úplně... To je skoro z Maďarska. A je pálivá? A jak? Jo? To je věc, no. Dejte nám aspoň přivonit. Samozřejmě největší lákadlo bylo zákusky a maso. To vonilo, až na to vzpomínat, škoda, no. To je, co? Já to věděl. Tak vážně jste rozhodnutí? Jsme rozhodnutí, určitě. Mirku, pojď. Ty pastě jsou za pět? Prostě jsou za tři. Prostě jídlo se bude dávat tam, kde na něho myš nedošel. Já osobně bych šel. Pasti, brambory, slepice. Ty pastičky byly i z toho důvodu, jsem je navrhoval já, protože tam byla spousta sejra, který sice není maso, ale je stejně chutný a hlavně vydrží díl než to maso. Takže co chcete? Takže slepice. Slepice, to no. Tak je 4. Brambory je 5. A ty zákusky. 9. Ne. Žádný, když uděláte tu promenu. Tak něco dostaneme. Tak dávej 9. Je to dobrý. Má ruka, třese se. Sedm, osm. Ne, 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 ne. Máte krásný oči, ale ani pro ty krásný oči to neudělám. Ne, no, tak je. Tak. A teď pozor. Ty slepice jsou ovšem bez té klece. Protože tu byste nezaplatili. To znamená, teď si je pěkně musíte vytáhnout. A tam je dáš, ale... Já osobně, co se týče těch slípek, tomu moc nerozumím, že jsou nějaký takový, mi přijdou takový otrhaný, takový, jsou takový chudinky, chuděrky, takový prostě asi i vyšokovaný. Jo. Ale ty křídla, Tady zavřeme zatím ke koním do té špajsky. Já nevím, co to je za slepice, jaký druh. Já doufám, že budou mít vajíčka. Zkusím jim domluvit, protože když nesnesou vajíčka, tak je sníme. Teď bude jako teď jste chtěli, takže to je. A tam bude uhlí. Jsou to brambory. Tak pět? No, to se najíme jednou. To jsou dva obědy. No, ale tak je to jeden. No. Jeden klobouček. Tak fakt dík, no, že jsem chtěl šnorchl. Druhý klobouček. A ten je můj? To je můj. Další klobouček. No to vaše holka. Ne, nesluší ti, Jakube, fakt ti nesluší, ukáž já. Tak. Tady si veme lehátko, ten dose nejvíc. No to se nám bude teďka hodit dneska. Tak. Teď vám ale řeknu, že ty zákusky... Bez krabice. Jsou umělý. Ne. Kecá, teď jsem to viděl. Jo, tak. Ne, tak si to odneste. A ne, že to bude někdo jíst. No. To necháme až na pozítří. Tak. Byl zkažený. Že se s vámi dobře obchodoval. No počkat. Myslím ještě ty pastičky. Někdo řekl tu promenádu v plavkách a on se úplně se mu roziskřili očička. To úplně na něm bylo vidět. Pastičky. No musíme. Teď jste mě přivedli do pastičky. Jinak se těch myší nezbavíme. Pastičky, tak dobře. Tak.
pěkný tanec. Promenáda v plavkách. Kloboučky máte? Tak holky. Já to chci vidět pěkně, hezky. A... Jo, musíte. A budou pastičky. Bych chtěl nějaký doprovod k tomu, chtěl kapelu, tak dostal. Dávě rytmus na ruce. Jak je kankán? Umíš na to? A už nám to tady jde? Už to jde? Chlapi, raz, dva, tři, jedem! No, výborně, skvěle! Bravo! Já si myslím, že jsem se nemusela stydět, protože už když jsem byla opilá, tak jsem dělala horší věci, takže tohle je v pohodě. Dostanete toto ode mě zadarmo. Jo. Děkujeme. Jo? Děkujeme. Tak. Tak zase můžete přijet. Ať vám to tady všechno dobře jde. Děkujeme. A já doufám, že si s vámi ještě uvidím. My taky. Jo? Já vám budu hrát na cestu. Tak. Ahoj! Ahoj! Jak jsme ho nechali odjet s masem, tak mi to lámalo srdce. Určitě to zvedlo náladu velice všem nám. Možná víc, jak ty dorty mě potěšily potom ty pastičky. Dál vzadu a teďka bys tady spál, budu línek. Ty vole, to není možný. Já bych chtěla vytrnit. Taková, já chci špičku. Já taky. Ta špička bude bombová. Porno. No, tak... Žaludek si to nedával ze začátku, ale chuťový buňky jásaly. Vyšíte. Jdeme jíst? No, jdeme jíst. Tak jdeme jíst. Já jsem hned po tom prvním kousanci do toho řezu nějakého, tak to byl úplně úžasný pocit. Já jsem nevěděla úplně, co cítím, to bylo fakt bomba, jako neuvěřitelný. A tu píče se posunou trošku. Pojď. No. Zně, protože ona ví, jak minutu trubičky, že mi dělá. Když jsem se zakousnul do toho zákusku, tak to byl orgazmus. Po 14 dnech, to fakt ten cukr, to mě hodně nabilo. I do nálady, i do všeho, potřeboval jsem to. Samozřejmě babička má lepší trubičky, ale tohle je výborný. Yeah. Milane, co ty a tvoje cukrovka? Co na ní? Dělám výjimku. Já myslím, že ty dorty, že byly takovým velice nutným zpestřením i pro mě, jako pro diabetika, řekl jsem na cukrovku. A sežral jsem to najednou. Já jsem úplně zdravý, ne? Teďka na farmě nálada je výborná. Doufám, že to vydrží dlouho. Máme všichni zásobu cukru, všichni máme dobrou náladu, takže ta krize se vypukne až zítra asi. Michaela ani netuší, jakou má pravdu. Sladký život na farmě dlouho trvat nebude. Už je rozhodnuto, nebude to komentovat. Vozicka se dočkáte. Ještě je rány, nebo už ne? Ještě ví, co bude. A hraje to, nebo to je dobré? Ne, je na Ježiši. Pak to uděláš, jo? Udělám. Se obuju si Kanady a ráno na 6 hodinu se tady projdu. Šimona. Úkolu jsem zadal dosti. To se nedá stihnout. Opravdu. Cože se to? Nedá stihnout. Budete se točit, pardálové. Boj se! Tak, jsem se uklidnil.